Takže hojte lidi, vítejte to další videa. Já jsem Glemrogbony 9 a dneska tady máme další video. A dneska tady je video Ultimate Custom Night, co to mělo? Custom Night, tak. No a dneska tady budu teda hrát Custom Night. Asi si říkáte, proč sakra, když jsem skončil mít mluv na 4, že prostě už rovnou na Custom Night. No protože stál si stolky, jsem v kterém už byly 3 hvězdičky od začátku, takže můžeme postupně na další jeden do okolí Freddy, který se napadl vyhrajem a potom prostě to půjdu mohlem si stolky šel. Takže prostě jsem si to stál do 3 hvězdičkami, už to vyděláme. No nic, my půjdeme teďka na bottom shelf, na very hard, ready, go. Já jsou ready. Můžeme jít na toto páří a kalíme to. To se kalíme. Čtyři už. Jsem se nevěděl kluci. A sorry, kdyby mě nešlo slyšet. Že ta hra je trošku taky hlasitější, takže... Dvaráno by mělo být pomalu dvaráno už. Celkem easy challenge zatím. Ne, tak nám začnu bude pořád už rychleji. Konec jsem trošku nemocný, protože si omlouvám za ten hlas. První elektřina pak až do ní jdu. No, 40%. Už porný režim. Úsporný režim, zase 34%, to není úplně nejlepší. A to je 4%. Strašně blokuju pohled. Nic nevidím.
vyjde na 26%. Snad to vyjde. Tak jede hodně velké bomby. To nás to nedáváme moc. Rychle pětku, no to nedáme. To lidi nemám žádný. Šetřič. Velký úsporný režim. To vydržíme maximálně 10 sekund, takže... No, nevím. Yes, šestka, jo, yes. To bylo opravdu těsný. Yes, tam. Dobře. Tak bych si dal něco s Funtime Fredu, protože jo, to je tam minihra ještě. Takže dobrý, jo, dal jsem to na první pokus, protože minulé video mi to absolutně nevycházelo. Jako jsem nemocný, takže nejdu ani dneska na bazén, ale tak mám dneska takový klidnější ten režim, no. Bohužel to, tak to mám všechny hvězdičky. Cupcake Challenge na Very Hard. O, to je 1, 2, 3, 4, 5, 7 animatroniků. Oh my gosh. Tak tohle nevím, Cupcake Challenge už. No, pak je ten Golden Freddy. Bottom Shelf, Top Shelf, no Top Shelf to by možná šlo. No, Freddy na 20, to bude trošku asi ostřejší. Freddy na 20 se bude extrém. Tak. Je nalevo, že? To je potřeba zkontrolovat. Tak, bacha na toho Foxyho. OK. Get ready for a surprise!
se šetřit. OK. A sorry za zvuky vzadu, trošku. Trojku už. Já chcu trojku. Už chcu. Tohle nedáváme procenta. Tak, po čtyř, no dobrý, čtyřka. Dobrý, napravo. To se musíme hlídat. Počka, no nevím, no pětku teď. No, nevím. OK. Tak tohle dáme. To je jasný, že nemáme, no to nemám šanci. To nebyla šance, to se nedalo. Zkusíme to znovičku. Znovu, no. Prostě energie. Šetřivost. Tak, napravo, šetři. Pávo. Skoro. Prostě se. 80 power. Okay.
no. Trojku, co z ní vychází. Zdržení. Pětku ne, jako už. Five. Skončí. No, ne, nedáme to prostě lidi. Ty už tady skočila pětka, proto. Prostě nejde. To je energie strašný problém, takže... No, tady už to máme. Verdius. Girls Night. Dolls Attack. No. Funtime Frenzy. Freako. Angry Bird. No. Ačkoliv tohle z tohle videa už bude fakt všecko, protože to prostě se nedá, jsem to zkoušel, viděli jste to, ne, prostě nehnu se o tam ať. Takže, no, aspoň něco jsem dal, no, takže mějte se krásně a čau.